Dnes je 6.7. a připomínáme si 6. výročí upálení mistra Jana Husa. Tak já v životě mám jakoby takovou, bych řekl, klikatou cestu. Není to určitě žádná čtyřproudovka, není to žádná dálnice, po které se člověk jede rychle. Něco se stalo na trati mezi Pardubicema a Prahou. On je zvyklý, on ví, že tam má taky... Nějaká výluka. Je kvůli tomu 8 ráno a jsou tady. Takže já si myslím, že mají ten text, abych vám tak mohla to číst. Přátelé, pojďme od začátku. Všechny tady tyto cesty tak jsou irelevantní v určité jedné, to je ta rodina. Tak tam opravdu jakoby v tuto chvíli zažíváme cestu velmi klikatou, pomalou, bolavou, z níž není žádné východisko. A to je způsobeno tím, že jeden z našich synů je velmi vážně nemocný a de facto ta jeho nemoc skončí tím, že zhruba třeba okolo 14. věku života by měl zemřít. Pánové, mám tu čest dnes a tady mezi námi přivítat excelentního vypravěče, člověka, který dokázal ve své době zaujmout tisíce posluchačů, a to od těch nejvlivnějších a nejbohatších až po ty nejchudší a nejméně vzdělané vrstvy. Přichází pan Jan Hus. Pokoj vám a milost od Boha Otce našeho i Pána Ježíše Krista. Ta jeho diagnoza způsobuje jeho životní regres, to znamená, že z chodícího a mluvícího dítěte máte doma de facto člověka, který je v tuto chvíli ležákem a má velmi silnou epilepsii a trpí nespavostí a bere 12 prášků denně na své různé neduhy, teda hlavně na epilepsii, a je s ním strašně jakoby těžký život v tom smyslu, že vlastně je inkontinentní a je to vlastně takové malé miminko, které se musí neustále opečovávat, ochraňovat, musí být na očích, a tím, že prostě roste, tak je to fyzicky strašně jakoby těžké, veškeré už jakoby koupání a tak, takže vlastně s tím je spojená strašná spousta věcí, od invalidních vozíčků, auta, přes speciální asi jako postel a mycí lůžko a křeslo domů až po koupací lehátko a speciální závěsný systém, abychom ho vůbec mohli do budoucna jako nějakého třeba 50-kilového kluka dotáhnout z postele do vany. Takže tato cesta de facto je pro nás v tuto chvíli ta nejtrnitější a uvidíme, jak se z toho vůbec jako někdy si z toho prostě jako vyjedeme, jestli přijde nějaká křižovatka. No a ještě řekněte, že mi postavili pomník. Ano, postavili. Ano? Ano. Pomník, no mně. Ano, ulice po vás pojmenovávali, Husova náměstí máme. Tak to mě samozřejmě těší, děkuju za to. Ale víc by mě potěšilo, kdyby se lidé řídili pravdou, kterou jsem jim kázal. Kdyby se, tak říkajíc, stali svými skutky, živými pomníky. Pomáháme jako spousta věcí. Jo, na této cestě jsme potkali samozřejmě spoustu úžasných lidí, kteří nám pomáhali, ať už je to ze společnosti Mukopoli, nebo našich přátel, lékařů, se kterými jsme tu jeho diagnozu konzultovali, až samozřejmě po rodinu, která je úplně úžasná. Všechny babičky a dědečci jsou nápomocní vždycky a pomáhají. Máme úžasné asistentky k tomu dítěti, takže to je ta skutečná fyzická i psychická podpora. No a samozřejmě je to ta podpora duchovní, protože já osobně jako křesťan
mám pocit, že se s tím dokážu jakoby lépe smířit a lépe se ztotožnit s tou situací, než třeba člověk, kterého to potká a který žije bez Boha. A není to tím jakoby lehčí, že se může zdát, že to je nějaká berlička, která vlastně jako pomůže člověku, když jde na nějaké špatné cestě a že ho to podpoří. To si myslím, že určitě taky. Ale je to vlastně jakýsi nadhled a životní přístup, že je tady něco, co nás přesahuje, co nikdy neskončí, co je věčné a díky kterému tady musíme na tom světě přijímat ty věci tak, jak jsou, i když jsou prostě špatné, zlé a třeba nemají jako v naší situaci žádné východisko. Vy mi nerozumíte, že ano? Pane Vodem, já se totiž jako změnila doba. Vy mi nerozumíte, ona se totiž změnila doba, pane Hus, takže myslím, že i vy byste se mohl teoreticky ve svých názorech nějakým způsobem posunout. To je přeci vývoj. Žijí permanentně jednou nohou prostě v našem rodinném průseru, takže to tak je, jo? Protože skutečně jakoby, i když víme, že ty síly nejsou, tak vždycky prostě jakoby se někde najdou. Jo, a Pán Bůh to vždycky jakoby nějak udělá, pokud to člověk s tím Pánem Bohem myslí upřímně. Takže ten, kdo prožívá utrpení, tak určitě prostě jakoby všeho do času asi se za to modlit. A i přesto, že člověk potom může mít pocit, že to nepřichází v tu dobu, kdy on zrovna to utrpení chce mít pryč a Pán Bůh, že ho neslyší, tak já si myslím, že tady v této chvíli je potřeba jenom tu naši modlitbu zintenzivnit a pak najednou to udělá prásk a já to znám a pak už člověk má jenom jedinou věc na svém srdci a to Pána Boha chválit. Jo? Ale myslím si, že po jednom utrpení může přijít třeba jakoby i další a že opravdu nevíme, jaké cesty jsou pro nás připraveny. Ale věřím tomu, že každé utrpení je do času. Já jsem jim záminku nechtěl dát. Vždyť jsem přece dlouho zvažoval, jestli mám vůbec do Kostnice jet, do té Sodomy a Gomory našich časů, kde se shromáždili vedle duchovní a světské elity z celé Evropy a stovek úředníků, řemeslníků a obchodníků, i 516 hudců a kejklířů, jakož i 718 kurev zjevných, a to nepočítám ty maskované. Kostnici ovládla dvě božstva, Mammon a Venuše. Jak dlouho muselo po tom slavném koncilu trvat, než to nebohé město získalo opět svou slušnou pověst? Tak proč jste tam tedy jezdil? Proč? Já Boha prostě vnímám jako součást svého života, svého já, takže dokážu úplně přesně vědět, kdy je Pán Bůh mnou zarmoucen, kdy má ze mě radost, kdy se snažím s ním třeba různě blafovat a na druhou stranu, kdy prostě cítím jeho velikánskou blízkost a přítomnost a to úžasné propojení. Takže pro mě je Pán Bůh de facto můj otec se vším všudy, co k tomu patří a ještě prostě něco víc. Tahle věc vznikla, že mě oslovil David Loula z Českých studen, který vlastně je, si myslím, jeden z největších odborníků na husa v České republice, že něco takového k 600. výročí chce udělat. A jestli bych se teda toho nějakým způsobem neujal. A mi se to strašně moc líbilo, takže slovo dalo slovo. A samozřejmě, že úplně úžasný kauf byl Luboš Veselý, který je členem divadla na Vinohradech, takže vedle tady té excelentní paní režisérky a ředitelky městského divadla ve Zlíně budu na jevišti stát vedle barda divadla na Vinohradech Luboše Veselého. A to všechno já, Aleš Juchelka z Ostravy.
Takže co bych ještě řekl jakoby na závěr, jo? Takže na závěr tady tohoto klipu bych chtěl říct, že všechno to, co jsem řekl, je pravda, nic nevezmu zpátky a kdyby se mi náhodou za to chtěli upálit, tak máte smůlu, protože já do toho teda rozhodně půjdu, protože za pravdou si má člověk stát. Dirigent, orchestra, před virtuózem. Děkujeme moc.